Dneska natáčíme hodinový video, jak hrajeme schovku, tak jsem vám to chtěl natočit, pro vás mám rád. Tak já vám dám vědět, až se bude dít něco zajímavějšího. Zatím se teda nic zajímavého neděje, zatím jsme jenom pochodem a někoho hledáme, až ho najdeme někoho, čekáme, až nás někdo chytí. Tak jenom tady Matěj. Matěj, můžeš říct svůj kanál, aby ti tam mohli hodit odběr? Ale já nevím, jestli to najdu. No tak prostě můžeš říct, ať tam dají odběr lidi. Malá H a Papa bude X. Prostě to řekni v rychlosti. Happy Prime. Happy Prime. Tak si můžete vyhledat a dát mu odběr. Je to frajer, ve všem si věří. I když ví, že někoho nechytí, tak se tomu je jedno, že hledá a tak. Tak mu dejte plus odběr. Nedávno začal, tak ať má úspěch. Díky. Tak se pak zase ozvu. Ještě tady mám kamaráda jednoho. Pak se ozvem. Hele, tamhle se musíme běžet. Lidičky. Máme. Sakra. Musíme tratit. On si křoví. My se tam skupujeme. Ne, rozdělil se nám kamarád, nevadí. Tam to nechytěj. Koukám se, nikdo nevidím. Sakra. Rozdělala se mi fixka. Hele, nepodrží. Už skončíš s natáčkou? Do piče. Ještě ne? Do piče. Co? Musím to zničit. Já ztratil víčko. Kámo lidi, to nevypadlo dobře. On tady fixu. Já ztratil víčko. Ty vole, on nás zrovna vidí. Ty vole. Lidi, kámo, verno za ten slovník. Ty vole, na mé straně. Family friendly kanál. Kámo. Teda, kámo. Asi už čtvrt hodiny hrajeme. Tam zde. Máme ještě 5 minut. Bacha, Matěj! Přiblížím vám ho. Tam jde. Tak, pardon, to jak natáčím. Takže víčko, vaj. No, škoda. Tak aspoň máme fail. No, škoda. Pepiku, si někoho chytil! Ty vole. Sorry. Sakra. Pak já můžu. Lidi. Tak teď jsme byli málem všichni chycení. Ano. Tady Matěj, to. Má to těžký a málem ho chtěl. Vidíte, jaký je borec? Věří se a nezdával to. No. Čekal, že mě nechytí. No. Mám poslední 3 minuty a 40 sekund. Ty vogo, to už ten čas letí. No tak já se vám ozvu, až se něco stane. Lidi, teďka tam zběží. My zdráme, my s kamarádem zdráme, asi ho chytí. My teda, tamhle Už je chycenej. je chycenej. Už jsme jenom 2. Špatná grafika, pardon. Není tam moc vidět. My zdrháme. Ptát se nám nevyplatí. Pak si nám zastavím.
Lidi, jen jsem vám zapomněl dodat, ještě v tomto videu, prosím dejte odběr. Tady to bylo namáhavý sehnat lidi na to. Někteří jsou ještě schovaní, kempěj, ale bylo to těžký sehnat lidi, tak prosím oceňte, že jsme to... A za 20 sekund už končíme. Ježiš, ten čas uletěl, ty vogo, jak voda. Tak asi bych tady už počkal. Co ty na to? Tak dejte prosím odběr. Bylo to namáhavý. Díky. Tak se mějte, protože... A teď slyšíte asi na videu, nejsem si jistý,